Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát začínáme atyp, atypicky full-screen webkou. Tady to video bude informačního charakteru, týká se dvou velmi zásadních změn, respektive novinek, které se týkají tady toho YouTube kanálu. A já jsem čekal několik měsíců, abych tady to video mohl udělat, protože v tomhle videu vám řeknu o dvou extrémně zajímavých a. Prostě o dvou novinkách. První z nich je členství 2.0 a pa druhý, uh, druhá z nich je můj vlastní e-shop. Uh, nejdřív si řekneme o tom členství a pak si řekneme o tom e-shopu a o, o tom si pak malilinko víc. Uh, takže, uh, členství 2.0. Já jsem se rozhodl, uh, protože... protože Takhle, máme tady už na kanále teďka nějakých necelých 160 členů, což je naprosto šílený číslo. Když jsem to členství zakládal před tím půl rokem, necelým, tak jsem absolutně nečekal, že se dostaneme takhle rychle na takovýhle obrovský čísla. A jelikož jsem to členství dělal poprvé a pořádně jsem nevěděl, co bude a nebude fungovat, tak to členství bylo doteď takový takový mehl. Říkal jsem se, že ho potřebuji předělat. A tak jsem právě přišel se členstvím. Vy, co chodíte na streamy, tak možná víte, že jsem to členství 2.0 týzoval už docela dlouho a říkal jsem, že prostě potřebuju mít jednu věc hotovou. A to bylo právě, musel jsem mít právě hotový e-shop uh, touchgear.cz. Uh, touchgear o tom si povíme za chvilinku. Uh, já teďka rychle proje, projedu, tak nějak ty úrovně, ty bonusy vysvětlím a. Pr vy, co nevíte, co je členství, tak se to dozvíte. Je to v podstatě subscription uh, subscription systém, to znamená, uh, můžete jednou z těchto těch částek dobrovolně podpořit můj kanál uh, za to, za to se vám oledemknou nějaký výhody. To členství je udělané stoprocentně tak, aby uh, vy, vy z vás, kteří nechcete platit, nebo prostě nemůžete platit, nebo z jakéhokoliv důvodu prostě si členství nemůžete nebo nechcete koupit, tak aby nepřicházeli o vůbec žádný content. Žádný videa, žádný stream streamy nebudou nikdy omezený uh, jenom pro členy. Uh, vo, o tom si povíme za chviličku. Uh, první, první, úroveň, hoď, hoď kserový drobák za 14,90 měsíčně, odemknou se vám uh, věrnostní odznaky a emoty, ty věrnostní odznaky se vám mění s postupem času, za nový členství je červený x, za druhý měsíc je žlutý x, za třetí až pátý měsíc je zelený x, za půl roku je modrý x, za rok je fialový a za dva roky je tady to hezčí fialový, uh, Tady se můžeme podívat pořádně na ty, XK, emoty. Uh, aktuálně se velmi blížíme 17. emotu, vy co máte Discord nebo jste u mě na Discordu, tak pravděpodobně víte, co tam za další emot přibyde. Emoty můžete používat v komentářích v mých videích, na streamech. A je to docela, pardon, je, je, to docela fajn věc, když se něco stane na streamu, tak lidi můžou začít spamovat emoty a dodávat to tomu streamu takový, takový příjemný vibe jako poděkování za vaší podporu bude vaše, video, bude vaše jméno zmíněné na konci každého videa. A nově, nově budete mít přístup ke všem záznamům streamům už od úrovně 1. Doteď, doteď záznamy streamů byla výhrada pleskání hešem, nyní můžou Všichni se základním členstvím se podívat na stovky a stovky hodin záznamů mých streamů. A jakože já tady mám na tom uh, YouTube záznamy už takových třeba 120 streamů. To je třeba 400-500 hodin uh, streamů mých, na, na který vy se můžete kdykoliv podívat. Druhá úroveň, plesník s uh, Za 29,90 uh, to vám odemkne dřívější přístup uh, k videím. Pokusím se vám ty videa opravdu, jakože ke každému videu budete mít dřívější přístup, počínaje od tady dle toho, toho spouštěcího videa. A pokud mě chcete podpořit víc, chcete vidět dřív nějaký videíka, chcete si napsat komentář první, tak tohle je přesně pro vás. Kup sedově risotto, vám je docela oblíbená úroveň, protože my tím kupujete oběd a moje oblíbená úroveň taky, protože já pak mám za co obědvat, 89,90 a tato úroveň nově nám bude dávat 15% slevu na e-shop www.touchgear.cz. O e-shopu si povíme za chviličku. Další úroveň, to by se tu fakt líbí, že? A tohle je úroveň, kterou jsem uh, změnil, vlastně za tuhle tu částku bylo dřív za sponzorování iPadu, ale... Já jsem chtěl přidat ještě jednu úroveň právě, abych tady mohl vmě, vměstnat víc těch zajímavých odměn. E, za 249,90 e, Kč měsíčně e, získáte přístup ke speciálním highlightům z mých streamů. A opět nutno podotknout. To, není to nic, e, k čemu by normální lidi neměli přístup. E, jsou to akorát speciální takhle sestřišky e, ze streamů. Vidíte, 4 minuty, 7 minut a to jsou všechno, to jsou všechno bitvy, které byly zahrané live, takže je mohl vidět úplně každý. A někteří z nich jsou dokonce v nějakém záznamu streamu na YouTube. Je to jenom prostě pro ty fanšmekery, kteří se, ch se chtějí podívat na fakt jako hodně zajímavé bitvy a uh, nechtějí se prostě probírat pětiset hodinama streamu, což jako má rozhodně něco do sebe. Uh, a další výhoda, uh, vy vyber pět tanků, které zahrajou následujících pět bitev. Pokud dáte členství na streamu, což doporučuji, pokud mě už chcete dát to členství, tak se s tím počkejte na stream, protože k tomu streamu to patří víc, můžu vám za to live poděkovat, když dáte membra mimo video, tak vám za to můžu poděkovat maximálně pak zpětně, na což pak zapomínám, takže to je určitě lepší. A můžete mi na streamu vybrat pět tanků, který zahraju. Prosím, měj, mějte smilování, nenuťte mě hrát Togi a t9 pětky a t 2 a 3. Ale jakýkoliv tank si vyberete a já ho budu mít v garáži, jakože mám naprosto většinu tanků, tak zahraju. Takže pro někoho to může být zajímavý. A za sponzoru x a iPad 1 nově pátá úroveň změnila se trošku se zdražila, respektive dvojnásobně se, se zdražila, ale taky jsem více než zdvojnásobil odměny. Dříve za, za sponzorování iPadu, který stál 249 korun, bylo 5 bitev v četě, nyní to je 10 bitev v četě, což je prostě dvakrát tolik. Takže pokud si se mu opravdu chcete zahrát, chcete třeba se mě na něco poptat, nějaký rady typy triky, tak tohle je rozhodně cesta pro vás. já vím, Teďka se určitě to někomu z vás nebude líbit, že na to, abyste se mnou hráli, tak uh, musíte zaplatit, ale já jsem bohužel v pozici, kdy já, si, kdy já nemůžu hrát s divákama jenom tak, protože já bych nedělal jinak nic jiného. Mě denně napíše do hry a na Discord 50 lidí, že by se mnou chtěli četu, ať tam chatu a tak. Není, není to prostě v mých silách, takže to musím nějak takhle z toho udělat spíš výsadu. Uh, ještě bych chtěl podotknout. Nově budu jednou až dvakrát měsíčně uh, dělat stream, třeba hodinku, hodinku a půl, kde budu hrát chity s membrama, uh, ale se všema. To znamená, nezáleží, jestli mi budete házet drobák, nebo pleskat hashem, nebo mi sponzorovat iPad. Jeden stream nebo dva streamy v měsíci, tak uh, se domluvíme, dám vám vždycky vědět na Discordu nebo na Instagramu. mimochodem, pokud máte členství, uh, tak mi pošlete na Discord do PMK screenshot uh, z aplikace nebo prostě mi nějak dokažte, že máte členství, dostanete na Discord do speciální roli. A takhle se jednou, do, jednou dvakrát do měsíce domluvíme a dám se všema členama, kteří budou chtít na streamu jednu, dvě bitvy chatu, budem to nějak točit, takže to pro vás taky může být zajímavý. Dále za zasponzorování iPadu uh, získáte poštovný, uh, z e-shopu TouchGear.cz zdarma o e-shopu si povíme už velmi za chvilku což uh, pro Slováky může být zajímavý protože na tom ušetří takových 5 eček takže to je fajn a samozřejmě ty odměny se kombinujou takže jak je tady psáno, to znamená, že sponzor iPadu má přístup ke všem těm odměnám předtím. To znamená, i mi může vybrat tanky, i má přístup k highlightům a má i tu 15% slevu. Takže uh, se to opravdu pak vyplatí. A jméno, vaše sponzorské jméno, bude uh, už navždy zvětšněno v popisu videí. V popisu každého nového videa, uh, kdykoliv přibude nový člen, tak přibude do popisu videa nebo streamu prostě jeho jméno za, jako poděkování za vše obrovitánskou podporu. Takže to by bylo členství, uh, já jsem to členství konzultoval s několika nezávislejma lidma, uh, já si myslím, že se nám povedlo dojít k docela slušnému kompromisu, abych zároveň ne, neu, ne ne jak je to slovo, neochut, ne abych prostě nepřipravoval uh, neplatiče o zajímavý zajímavého, ale aby platiči měli fakt jako hodně, hodně zajímavý výhody. A teďka se už podíváme uh, na ten e-shop. Uh, jak pravděpodobně opět někteří z vás, kteří chodí na streamy uh, víte, tak já jsem před nějakou dobou začal pracovat na své vlastní značce a to na značce Tačdír. Je to moje vlastní značka uh, návleků na prsty pro hraní na dotykových displejích uh, proti pocení, protože jak pravděpodobně vy, co z vás, uh, co hrajete na tači, tak víte, že když třeba máte dobrou bitvu, carry bitvu, kolobana, tak se vám začnou ze stresu potit ruce a pak vám přestává reagovat display. A je to strašně otravn. A věřím, že každý z vás, kdo hraje na tači, tak na tomhle už jednou uh, prodal svou bitvu. Já jsem se rozhodl Uh, udělat teda vlastní značku tady těch návleků, která se jmenuje uh, Touch Gear. Um, uh, Zatím jsou na e-shopu tadyhle ty základní balení, to si za chvilku ukážeme, který bude stát 149 korun, uh, včetně poštovního, který potom budete mít na e-shopu. V balení je 10 takovýchhle návleků, uh, s tím jako 5, Pět párů, s tím, že vydrží opravdu dlouho, takže to není, že byste museli každý týden kupovat nový to rozhodně ne, vy, vy, vydrží fakt dlouho. Uh, v balení i děkovná kartička, uh, takže takovej, snad se vám to bude nějak. Snad, snad se vám to bude nějak líbit. Podíváme se už teďka na ten e-shop, teda. Uh, mám to teda vteřinečku, já si to tady jenom otevřu. Uh, uh, uh. Tak, pecka. Tak, a přepnu, přepnu vám scénu a takhle už teda vypadá uh, web touchgear.ru. Uh, Klasický adresa www.touchgear.cz. Ten e-shop si můžete projet, už teďka naleznete odkaz na e-shop v popisu tady tohle videa nebo připnutej v komentářích. Essential Kit 149 korun, obsahuje 10 návleků. V budoucnu, do budoucna budu přidávat více těch kitů, mám v plánu ještě dva, kde bude víc návleků a budou cenově výhodnější a budou tam zajímavé věci, nejenom návleky, takže na to si určitě počkejte. A už teďka si můžete teda koupit svůj vlastní uh, touch gear mm jelikož to je můj vlastně e-shop, tak plánuju v létě konec po pěti letech, co dělám content, svůj vlastní merch, protože my o merch začínáte víc a víc psát a i na streamech mi píšete prostě o merch a jestli bude někdy merch, tak jsem se, mám už několik plánů na velmi zajímavý merch, který by se potom právě prodával tady na tom Touch touchgearu, tady by byla kategorie merch Xerogaviasus. Uh, a výhodou je, že právě ty členské úrovně, kup, Kup k a za sponzorování iPadu, tak bude fungovat na celý e-shop. Takže ono potom mít 15% slevu z Mikiny, která stojí třeba několik set korun, už je docela pěkná slevička. Takže právě proto jsem čekal s tím členstvím 2.0, až budu mít hotový e-shop, aby se mohl všechno tady to propojit a je to úplně skvělý. Možná se ptáte, jak budete uplatňovat tu slevu nebo dokazovat to členství. Je to úplně jednoduchý v sekci komunita, uh, můžu přidávat nové příspěvky jenom pro členy. To znamená, že budu pravidelně třeba každých pár dní, každý týden v této sekci komunita, komunita, kterou máte normálně na YouTube vedle videí, seznamu videí a to dále. tak tam budu vám sdílet slevový kódy. Ty slevové kódy se budou pravidelně měnit a uvidíte je jenom vy. Takže vždycky se bude stačit, když budete chtít jít něco si koupit na e-shopu, bude stačit se podívat do komunity, tam bude slevový kód a slevový kód potom přidáte nebo respektive zadáte při objednávce. Tady je pak nějaký čtení, nějaký fotky, to si pak už můžete projet sami. Tady potom kontakt. Co se týče dopravy a platebních metod, samozřejmě doprava je i na Slovensko. Na Slovensko pouze zásilkovnou. Po České republice je možnost České pošty a samozřejmě zásilkovny. Je možnost platit hotově i dobí, respektive, pardon, ho, hotově, k tomu se ještě dostanu, převodem na účet anebo dobírkou. A vy z vás, co jste plzeňští anebo z okolí a máte se prostě jak dostat do plzně, až tady ta koronová situace skončí, tak uh, budete mít v popisu nebo spíš asi v komentářích připnutý odkaz na Instagramový příspěvek právě touchdíru, protože tady mám v plzní výdejní místo v jedné kavárně si můžete přijít osobně koupit touch gear, ušetříte na poštovným, takže vy, co to máte z okolí, nebo co jste z okolí a měli byste zájem, tak se vám určitě pak vyplatí navštívit to vý, výdění místo, bude to teda dole v komentářích. Uh, takže jo, mm, to by bylo asi všechno, co jsem vám ta, v tady tom videu chtěl říct. Um, já doufám, že Budete asi nebudete tak strašně nadšený jako já, ale já jsem z toho, že jsem konečně rozjel tačge, uh, nadšený úplně neskutečně, Dal jsem, dával jsem do toho poslední 3-4 měsíce svého života, většinu svého času, většinu svých financí, strašně moc energie a jsem strašně rád, že to máme konečně hotový a jsem hrozně zvědavý na vaši reakci. Takže uh, mi napište dlů do komentářů uh, váš názor na TouchGear jestli budete, nebudete kupovat, váš názor na nový členství. A i tohleto videjko rovnou uploaduju, tak za chvilku půjdu zapnout stream a rovnou můžeme o tom touchgearu pokecat, kdybyste měli nějaké otázky nebo cokoliv, tak se můžete přijít zeptat na chat. A rovnou vyzkoušíme nový členství. Tak jo, ještě jednou vám moc krát děkuji díky za vaši obrovskou podporu, kterou mi tady dáváte za poslední tři čtvrtě rok. Můj kanál boomuje úplně neskutečným způsobem. Já se strašně moc vážím, že díky vám můžu dělat to, co mě baví. Uh, můžu tomu věnovat tolik času, kolik chci, a prostě vám hrozně moc děkuji. Mějte se pěkně, uh, děkuji, že jste tohleto video zkoukli mm, a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. A předem děkuji za uh, každý koupený Touch Poslední informace uh, zásoby touchgearů budou limitovaný na takový na takovej následující týden až 14 dní na 80 kusů a potom budu muset doskladnit, protože korona trošku komplikuje logistiku, takže to snad chápete, uh, takže rychle, ať nemáte vyprodáno, pak byste museli tý, týden dva počkat, než naskladíme. Mějte se a zatím ahoj.